Čau, vítejte u dalšího videa z Minecraft serveru. Je to Urna se jmenuje a teď bych vám chtěl představit tady nějaký náhodný event, který tady někdo pustil, Messagira event. A jelikož jsem se nudil, tak jsem nevěděl, co mám natočit, tak jsem se prostě rozhodl natočit o eventu. A berte to jako parkour mapu. A jinak, nevím jestli to je smrtelný, protože ten event jsem ještě nehrál. Sakra. Ale jinak jako mě to ani nevadí, protože jako určitě vidíte ten můj level. Ale ten, jak jsem říkal, ten je úplně jedno, protože já mám Ender Farmu zaplacenou a na to mám level 34 za 5 minut, takže mě to fakt vůbec nevadí. Ale to je teďka úplně jiná věc. Já teďka spíš budu se snažit nějak přeskákat ten event, nejsem moc teda dobrý na tyhle eventy a všechno. Teď mi to laglo, dobrý. Takže mě jako neberete jak nějakého jumpistu. Dobrý. Teď už první tyhle. Doufám, že tady nespadnu. Lol, kaktusí. Hej, Odyssea. Náš věrný služebník. Ten se mnou taky někdy točil videa. No to bych se dopočal kouknout. Ty vole. Blbý kaktusy. Kaktusy nikdy nenávidím na eventech. Oni... To zkusím si rovnou. Ty vole. Tady vy si vidíte moji smůlu. Oni si tady na poprví, tyjo, už. Ty vole, si dělají srandu. To nedám. Kaktusí, tvé, blbý kaktusí. Lak. Ne, kurňák, teď jsem to moc přehnal. Musím mě jít docela dost životy, tyjo. Ty vole. Sakra. Tak. No a on tam tak je. To jsou takový parchanti. Ne, tyjo, dobrý, a jsme tady. Jupí. Lol. To se nám povedlo. Sorry, a nechtěl. Jemu to vadit nebude. Ty vole. Rio Man, první. Týpek. Ty vole, takovýhle eventy. Máme je radši, tyjo. Pro mě nejradši tady na urně zatím Glass Event od Kate. Admina. Aha. Tak to jsem si nevšiml tady těch dír. Jo, tyjo. Ježišmarja, tak já jsem taky. Ty wow, proč spamujou furt ty admini? Spíš server. Jupi. Ne. Tak jako kam mám jít? Speciál, jdeme do Ironu. Jdeme do Ironu. Geralder. Jupi. Melon. On to napsal malým, pane bože. Užází zlatou, iron. 5 ironů, no, dobrý. A spence. Takže dobrý event jsme dali. A já bych se si tímto videem s vámi rozloučil a uvidíme se u dalšího eventu z urny. Už se těším na ten, až bude. Ježišmarja, Glass Event. Takže loučí se s vámi Chaos a uvidíme se u dalšího eventu. Takže čau.